Dobrý den, jmenuji se Adam Vojnar a dneska si řekneme 5 tipů, jak napsat anglický životopis. Bod číslo 1. Životopisu se v Británii neřekne jinak než CV. CV musí být psané na míru, pro daného zaměstnavatele nebo aspoň danou profesi, o kterou se ucházíte. Číslo 2. Musí zaujmout. Neměl by být delší než 2 stránky, pokud je možné všechno smrsknout na stránku 1, určitě to udělejte. 2-3 stránky se můžou ztratit, nikdo to potom nečte. Fotografie. Dejte tam vaši fotografii, ten, kdo životopis potom čte, nedívá se pouze na prázdný papír, ale okamžitě přiřadí vaše dovednosti, zkušenosti k vašemu obličeji. Přednosti dovednosti musí být na životopise okamžitě vidět a zvýrazněné. Nesmí je nikdo přehlédnout, protože tyhle přednosti jsou benefitem pro vašeho budoucího zaměstnavatele. Anglické telefonní číslo, pokud žádáte o práci ve Velké Británii. Na telefonní číslo do zahraničí vám nikdo telefonovat nebude. Rychle si to ještě jednou všechno shrňme. Životopis neboli CV na míru, musí zaujmout, fotografie, přednosti, dovednosti, anglické telefonní číslo. Pokud vás zajímá více, jak napsat britský životopis, přihlašte se do našeho e-mailového kurzu, který je zdarma na webu www.huradosvieta.cz.